Je to pravda, i to není pravda. Je to takový složitější. Buddha, když se stal Buddhou, tak přislíbil Márovi, že zemře až potom, co vytvoří komunity mnichů, mnišek, laiků a laiček. Takže Buddha už od doby svého osvícení věděl, že mnišky budou. Takže některý lidi na Srí Lance si myslí, že tohle to všechno, co řekl Buddha, jakože když se teda jako přijmou ty ženy, tak bude brahmačarya krátká, takže svatý život bude krátký a Buddhovo učení bude existovat pouze 500 let. No, kdežto kdyby ženy nepřijal, tak bude svatý život dlouho trvat, na světě dlouho a Buddhovo učení bude existovat 1000 let. No, ale já si myslím, že není třeba si myslet, že to Buddha neřekl, protože já v tom nevidím žádný problém, poněvadž to Buddha neřekl proto, že by to tak bylo, ale pro úplně jiný důvod. Buddha to takhle občas říká. Buddha to občas takhle dělá, že Buddha jako něco řekne, ale není to kvůli tomu, aby to bylo to, co bylo řečené, ale kvůli úplně něčemu jinému, co bude následovat to, co Buddha řekl. Takže to už si myslím, že je jako velice vysoká a hluboká inteligence, kdy Buddha neříká věci proto, aby je řekl, nebo proto, aby někdo něco věděl, ale protože si uvědomuje následky svých slov. A v tomhle případě Buddha věděl, že když tohle to řekne, tak ctihodný Ananda se ho zeptá, no a mají ženy možnost, schopnost dosáhnout nejvyššího stupně osvícení. Protože kdyby tohle to Buddha neřekl, tak se ho ctihodný Ananda nezeptal, tím pádem by to nikdo nevěděl. A tím pádem by nebylo vlastně jasný, proč vlastně ty ženy se stávají těma mniškama, proč jim to Buddha právě povolil. Protože dneska, když se podíváme na mnišky, co jsou jako ty, já jim říkám, rebelský bikuní, ale když to řekneme v banuštině, tak to zní fakt skvěle. Rebelský bikuní. Protože v banuštině slovo rebel je strašně tvrdý slovo a v češtině vůbec není, takže to je prostě úplně něco jiného. Nevadí, tak prostě rebelský bikuní. A dneska, co máme, tak jsou všechno rebelský bikuní. Nejsou to bikuní, které by byly uznaný prostě těma staršíma mnichama, který mají na starost buddhismus, ať už v Thajsku, nebo na Srí Lance, nebo v Barmě. Vždycky se stávají bikuní, protože je podpořil nějaký mnich, který prostě nesouhlasí s tou ustanovenou, řekněme, smetánkou těch starších mnichů v té jakýkoliv zemi. Buddhistický. Že třeba v Austrálii nemají. Ale na Srí Lance mají svoje starší mnichy, který rozhodují o tom, co se bude dít prostě s buddhismem na Srí Lance, v Barmě taky, v Thajsku taky. A tyhle ty mniši v žádném případě nesouhlasí s tím, aby se bikuní stávali bikuní. Protože Buddha rozhodl, že k tomu, aby byli bikuní, tak musí být mniši i mnišky. A jestliže bikuní vymřeli teda po přeslici, tak není možný prostě, aby ty bikuní tam byly k té ordinaci. A tím pádem prostě bikuní nemůžou být. Takže ty bikuní, co teďka jsou, tak se neuznávají jako bikuní stejně. Takže z toho pohledu těch starších mnichů, jo, to je možná hezký, že ty jako ženy jako si takhle hrajou, ale my jako bikuní prostě nepřijímáme. No, takže jak to bylo? Takže Buddha, když přišly ty dámy, teda, to byly teda opravdu jako jak se řekne, šlechtice? Ne. Jak se jim říká? Šlechetny? Šlechtičny, vyšší vrstva, ne? Šlechtičny. Jo, už to Šlechtičny. děkuji. Šlechtičny. Tak šlechtičny přišly, že jo, to byly všechno šlechtičny. To bylo 500 šlechtičen. A to přišly s ostříhanýma vlasama, s robama, s puchýřema na nohách
špinaví, plačící. Tak přišli do kláštera, kde byl Buddha, a uviděli ctihodného Anandu a požádali ho, jestli by Buddha je nepřijal jako mnišky. No a proto, aby je Buddha přijal, tak nejdřív muselo být jasný, proč je přijímá jako mnišky. Takže proto, že ctihodný Ananda se Buddhy ptal špatně, tak Buddha samozřejmě odpověděl špatně, nebo špatně, no, prostě odpověděl, že ne. A pak teda ctihodný Ananda přeformuloval tu otázku, takže to už to bylo lepší, takže ctihodný Ananda se zeptal, no ale můžou teda mnišky se stát arhantkama? A Buddha říká, ano, můžou. A pak ctihodný Ananda teda, připomenul Buddhovi, že jedna z těch šlechtičen vlastně je Buddhovo teta, která se u Buddhu starala, která Buddhu kojila, když byl malý děťátko. No a takže na základě vděčnosti by jí to mohl povolit, aby byla mniškou. A pro Buddhu vděčnost je velká věc. Vděčnost je velká věc vůči lajku, natož pak, jakož to druhá záležitost, vůči rodičům nebo jak bych řekl, caretaker, no, prostě těm, kteří se starají. Takže v tomhle případě Buddha byl Mahapajapati Gotami dvakrát vděčný, takže nejenom, že jí je vděčný, že se o ně jako starala, ale dokonce je jí vděčný tím, že vlastně jako by byla jeho rodič, protože po té době, co zemřela jeho mamka, tak se o něj Mahapajapati Gotami starala jako o svého syna. Ona totiž Mahapajapati Gotami už měla syna, toho syna odřekla, dala ho dala ho chůvě královské a sama se o budoucího Buddhu, o prince Siddhartu, starala jako o svého vlastního syna. A takže Buddha tohle samozřejmě všechno věděl a tím pádem věděl, jak moc si Mahapajapati Gotami zaslouží jeho vděčnost. No a takže na základě toho povolil Mahapajapati Gotami se stát mniškou, ale aby se neřeklo, že, a to tady říkají komentáře, aby se neřeklo, že jí to povoluje, protože pláče, protože v té době, ale dneska asi taky, když by muž něco dělal na základě toho, že žena pláče, tak by se to bralo za slabost a tím pádem to rozhodnutí by nebylo platné. Takže když by Buddha rozhodl, že dobře, tak může být teda mniškou, pak ostatní by si to vysvětlili, že to rozhodl, protože plakala, no ale tak plakala tehdy, teďka nepláče, takže teďka už mniškou být nemůže. Protože tehdy to bylo, protože plakala, že jo? Tak teďka už nepláče, takže už ne. No a takže to nebylo kvůli tomu, že by plakala, ale bylo kvůli tomu, že přijme speciálních 8 pravidel navíc. A tady je ta zajímavá věc, že nám se těch 8 pravidel nelíbí. Já říkám ženám, ne mniškám, protože se nelíbí žena, nejenom mniška. A ono se sice ženám dodnes nelíbí těchhle z těch speciálních 8 pravidel, co jsou navíc, co mají jenom mnišky a ne mniši, ale Buddha jasně řekl, pokud Mahapajapati Gotami těchto 8 pravidel přijme, tak bude bhikkhuni, pokud je nepřijme, tak nebude. Takže rétoricky, ale ne prakticky, jak tomu se ještě stanou, snad, rétoricky Mahapajapati Gotami měla svobodu těch 8 pravidel odmítnout. S tím teda, že by nemohla být mniškou. A proto říkám, že to je retorické, protože v dnešní legální sféře by se to bralo jako, stejně by se to bralo jako donucení. Protože ona, že jo, tam přišla do situace, kdy prostě za každou cenu prostě musela být tou mniškou, jinak by to byla obrovská ztráta pro všechny. Takže to ve skutečnosti bylo donucení. Ale to v té době takhle nebylo. A navíc,
A navíc, co naše spisy jasně popisují, velice poctivě, že Mahápadžápatý Gotami těch 8 pravidel přijela s radostí. A jak s radostí? Jako kdyby jí ctihodný Ananda dal krásný věnec z květin na hlavu. A tady ten věnec z těch květin je těch 8 pravidel. Tak nevím, jestli mi to zvládnete, ale snažím se. No a potom teda Mahápadžápatý Gotami teda se stala mniškou, ostatní mnišky taky se staly mniškama a to bylo jakože v pohodě bez mnišek. Protože v té době ještě žádné mnišky nebyly, takže to muselo být, že bez mnišek. Bylo to jenom s mnichama. Takže ta ordinace byla udělaná s mnichama. No a potom ty mniši přišli za Budhou a řekli, no počkej Budho, ale nám je to takový jako nepříjemný, protože při té ordinaci se mniši musí ptát, jestli ty mnišky jako jsou na tom pohlavně zdraví. A takže se museli ptát těch mnišek na to, jestli mají jako menstruaci, jestli jsou pohlavně zdraví a takové věci. A těm mnichům to prostě bylo, prostě se mniši, že jo, jak se řekne, styděli. Tak jestliže tomu mnichovi třeba je 20 a té budoucí mnišce je taky 20, tak jako ptát se na takovéhle věci je opravdu zajímavý. Takže požádali Budhu, jestli by s tím šlo něco dělat a Budha teda rozhodl, že tyhle ty otázky se musí ptát mnišky. V té době už ale mnišky byly, A nejdřív to teda byla ta Mahápadžápatý Gotami, která to jako měla všechno na starosti, protože ta byla nejspolehlivější ze všech. Takže Mahápadžápatý Gotami si nejdřív vzal na starosti všechny mnišky a pak postupně, když jako postupem času, když vznikly seniorní mnišky, že jo, protože byly seniorní, tak už byly nějakou dobu mniškama, tak už to mohly dělat mnišky i bez Mahápadžápatý Gotami. A z toho právě, a takže tímhle způsobem postupně se stalo, že byla podmínkou ta společnost těch mnišek k té ordinaci. Ale úplně z začátku nebyla, takže někteří teoretici došli k závěru, že jestliže nejsou k dispozici mnišky, tak je v pořádku, aby mniši ordinovali. Ale Buddha to takhle neřekl. Tuhle konkrétní věc neřekl, že když nebudou k dispozici mnišky, tak můžou ordinovat mniši. A protože to Buddha takhle neřekl, tak přísní mniši si prostě nedovolí tohle přidat. A protože si to nedovolí, no tak to není. Ale já si myslím, že v Barmě nechtějí mniši přijmout bhikkhuni kvůli tomu, že by, jakmile by přijali bhikkhuni, tak by víceméně všechny ty silmata, nebo říká se jim týlaši barmsky, tak všechny tyhle ty mnišky, které jsou vlastně lajčky, ale žijou jako mnišky, protože žijou mnišky neexistují, takže vlastně jsou takové jako mniškolajčky, tak tyhle ty mniškolajčky, tak všechny by se staly bhikkhunima. Pravděpodobně. Protože si to představte, kdysi dávno všechny barmské mnišky nosily pouze bílý hábit. A přišel jeden mnich a řekl, no ale to jste jako lajčky. Takže to by bylo lepší, když budete nosit ten svrchní oděv v mnišské barvě. Celá Barma, všechny mnišky změnili barvu hábitu tak, aby svrchní oděv měl barvu nějakou jako těch mnichů, ale nechali to teda růžovou. Ale některý stejně nosili hnědou a ono to je jedno. No a přišel druhý mnich, že jo, to nestačilo. Přišel druhý mnich a říkal, vidíte to, vám vylézá rukáv lajček. To jste vlastně tím rukávem lajčky. Nebylo by lepší, aby ten rukáv měl taky mnišskou barvu? A zase celá barva prostě během těch 5 let nebo 10 let prostě všechny mnišky prostě změnily barvu. To je prostě Barma. To je neuvěřitelné. Mluvíme tady o 100 tisících lidí.
100 tisíc, prostě statisticky nemožná věc, prostě v Barmě je úplně normální. No a teď si představte, že by mniši řekli, že je v pořádku se stát vikuní, no tak to by byl totální chaos. To bylo totální, prostě zase nedáte představit. Takže to si myslím, že je jeden z hlavních důvodů. Že prostě ty mniši si uvědomují, jaký by to mělo dopad, protože jakmile ty mnišky se stanou vikunýma, tak to je obrovský množství pravidel, který by ty mniši museli dodržovat vůči vikuní. Protože mniši dodržují pravidla vůči lajčkám, to je v pořádku, ale mají jiný pravidla vůči vikuní. Takže mniši musí dodržovat jiný pravidla vůči vikuní. Speciální pravidla. A bhikkhuni musí chodit za mnichama jednou za 2 týdny si vzít těch 8 pravidel. Ať se jim to líbí nebo ne. Takže to jsou takové jako problémy, takže mniši by tudíž museli být přítomní pro ty mnišky, aby jim dali těchhle si 8 pravidel každý 2 týdny. Ale hlavně, kdo by na tom ztratil, podle mýho názoru teda, by byly ty mnišky. Protože jako bhikkhuni musí dodržovat pravidla, které jakožto mniško lajčky nemají. Bhikkhuni nesmí cestovat sami. Mniško lajčky můžou. Jo, budeme jim říkat teďka silmáta, protože už víte, o koho jde. Takže silmáta můžou cestovat sami. Můžou si jít do lesa a můžou si tam meditovat sami. Můžou mít klášter mimo mnichy. Nemusí chodit za mnichama, aby si cokoliv brali za nějaký pravidla. Když to bhikkhuni musí. Tak to rozhodl Buddha. Chceš být bhikkhuni? Tak se to užij. Ale budeš trpět. A co je dneska? Tak právě máme bhikkhuni, který si to dělají jako ty mniškolečky. Takže ty cestují sami, jsou si sami ve vlastních klášterech, nechodí za těma mnichama pro těch 8 pravidel, jinými slovy, dělají si, co chtějí. Ne to, co Buddha rozhodl. Tak proč se teda stali těma bhikkhunýma? Odpověď? Asi feminismus. Jinak to nevidím. Asijský mnišky, co se dozvídáme z krásného jednoho dokumentárního filmu o mniškách, který je, myslím, že jenom asi 3-4 roky starý. Zajímavý, krásný dokumentární film o mniškách, co jsem našel, udělaný na Sri Lance, ale musí se teda zaplatit, zadarmo není. Tak dárci teda mě to umožnili a viděl jsem ho. Krásný film, moc krásně udělaný, fakt vysvětluje prostě, jak je to s těma mniškama a co dělají a jak žijou a takhle prostě na té Sri Lance. A taky v Thajsku. Tak to je v bhikkhuni. A vypadá to, že mnoho z těch mnišek se stávají mniškama, aby jako měli zásluhy. Takže to bylo jako, že když se stanou tou bhikkhuni, tak to jsou jako velký zásluhy a díky těm vlastním zásluhám si příští život zrodí jako muž a stanou se mnichem a dosáhnou svíci. To je normální story. To v Barmě je úplně běžný, že ženy dělají zásluhy pro to, aby příští život se stali mužem a mohli se stát mnichem, ale tenhle život, jako aby se stali mniško, dosáhli osvícení, to už se jim nechce. Ale můžou, protože jsou mnišky, právě to je můj důvod, proč já si myslím, že by se ženy neměly stávat bhikkhunýma. A to je, že mezi bhikkhunýma, co vidíme dneska, mezi těma rebelskýma bhikkhunýma, tak nevidíme žádnou, o který by se říkalo, že dosáhla osvícení. Kdežto vidíme mnoho těch silmátá, o kterých se říká, že dosáhli osvícení. A nejenom toho prvního stupně, dokonce druhýho, třetího, a v Thajsku jedna z těch silmátá, Mé Čí Keu, už teda nežije, ale věří se, že byla arahantka. A dokonce jí postavili stupu. A to byla silmáta, to nebyla bhikkhuni. Nikdy neslýcháváme o bhikkhuni, že by dosáhla osvícení, byť prvního stupně. Co já spíš slýchám o bhikkhuni, tak to nechci slyšet, ale slyším to samozřejmě. Takže to jsem v Barmě, jsem se takhle setkal s jednou mniškou z Británie, a že jako přijela ze Sri Lanky. A říká mi, že je novicka, že dodržuje 10 pravidel.
Což je v pořádku, mniši můžou ordinovat novicky. A já říkám, a proč si novickou? Tak si byla na Sřílance, tak si mohla být bikuní. A ona říkala, no já jsem totiž byla bikuní. A pak jsem se stal novickou. A říkám, cože, a proč? A říkala, no já když jsem byla tou bikuní, tak jsem si všimla, že ty ostatní bikuní nedodržují ty pravidla, že chodí do obchodu, vařejí jídlo, sahají na peníze a to se mi nelíbilo. A takže jsem se stala novickou. A tohle teda jako jsem neměl slyšet. To není dobrý, abych tohle slyšel. Protože pak to říkám, že kdekoliv jdu, tak to říkám. Takže to tady vidíme, že ty rebelský bikuní dokázali těm mnichům, že prostě to není dobrý, aby se stávali těma bikuníma. Že místo toho, aby se stali bikunýma, pracovali na sobě, dosáhli osvícení, tak si chodí do těch obchodů, sáhají na ty peníze a vařej. A ty, co to nedělají, ty, co nesáhají na peníze, no, ty stejně sáhají na peníze, ale dělají to tajně, tak ty jiný bikuní, tak ty aspoň teda cestují sami, mají si klášter bez mnichů, nechodí k mnichům pro těch 8 pravidel, a jak říkám, dělají si, co chtějí. Takže to jako není dobrý. Podle mýho názoru, pokud ta žena teda chce dosáhnout osvícení, což já bych předpokládal, že je důvod, proč chce být tou bikuní, tak bych doporučoval se stát celmátá, protože pravděpodobnost je tam větší. Tak teď se teda vrátím k otázce. Zkrátila se teda ta doba toho Buddhovo učení kvůli tomu, že ženy vešly do toho společenství. A odpověď je, dobrá zpráva, ne. A proč? Protože Buddha, to je, co říkají teda ty komentáři, tohle je vysvětlení v komentářích, protože Buddha právě ustanovil těchto 8 pravidel. Takže komentáři říkají, Buddha ustanovil těch speciálních 8 pravidel pro ty bikuní, proto aby se neřeklo, že teda jako jim to povolil, že plakali, ale taky proto, aby právě, že když ty bikuní budou dodržovat těchto z těch 8 pravidel navíc, tak se ta doba té sásany neskrátí. Takže dneska, když se podíváme na ty rebelský bikuní, který těch 8 pravidel nedodržujou, tak s tím přichází velice nepříjemná myšlenka. Tak znamená to teda, že kvůli těm vlastně rebelským bikuním se ta sásana zkrátí a barmský mniši odpoví, ne, protože jsme je nepřijali a takže jsme v pohodě. No, těch 8 pravidel jsou tam právě kvůli tomu, aby ta sásana se neskrátila. A teďka s tím teda přichází další otázka. No počkej, ještě nesarano, tak když se teda neskrátí, tak teda trvá 1000 let. Ale Buddha teda žil, řekněme, v tom 6. století před naším letopočtem, plus 1000 je 400, ale teďka, jako po Kristu, a teďka máme 2000, tak co s tím budeme dělat? Takže to už teda jako Buddha učení není k dispozici. No a k tomu potřebujeme ještě další nějaké komentáře. To jsou teda starověké komentáře. A tyhle ty komentáře vysvětlují, že díky prvnímu koncilu, kterýmu předsedal ctihodný Kassapa a kde recitoval Buddhovo učení ctihodný Ananda a pravidla ctihodný Upály, tak díky tomu prvnímu koncilu se prodloužilo Buddhovo učení doba, jak se řekne, životní délka, existence. No prostě ta doba Buddhovo učení se prodloužila z toho 1000 na 5. Takže doba Buddhovo učení je 5000 let minus 2,5, který jsou pryč, zbývá ještě 2500 let čistého Buddhova učení. No a já říkám, jak tomu ještě něco přidám? A já říkám, no počkej, ale jestliže první koncil to zařídil, že se z 1000 let stalo 5000, no tak v tom případě druhý koncil, protože bylo 6, druhý koncil určitě to prodloužil z 5000 minimálně na 10000, ne-li na 50. A třetí
to prodloužil z těch, řekněme, 20 na 40. A takhle jedeme do stovek tisíc, do šestýho koncilu. A koncily to nejsou jako ty křesťanský, kde upálí Jana Husa, ne, ne, ne. Koncily by jsme spíš příjemnější překlad, protože vůbec ten koncil to vůbec nemá ten význam. To pálí slovo pro koncil, sangha jená, doslova znamená spoluspěv. Chorus. Sangha jená. Co to tam teda zpívali? No, přerecitovávali tam Buddhovo učení. Takže to jsou veliký události, kdy se mniši z buddhistických zemí celého světa setkali a přerecitovávali to Buddhovo učení, aby si ujasnili, co Buddhovo učení je a dokonce na mnoha koncilech, co není. Tam se rozhodlo, co Buddhovo učení je, co není. Kdo co někde říká, nebo kdo co má pravdu, to je tam nikdy nezajímá. Na těchto šesti koncilech, nebo spíš přerecitováních, se pouze recituje, co je Buddhovo učení a co není, a hotovo. Ano, teďka Sabina na mě kouká skoro, jako kdyby věděla o třetím koncilu, kde to bylo trochu jinak. Tak na třetím koncilu to bylo trochu jinak. Na třetím koncilu, ano, tam se rozhodlo, že spousta mnichů, který to dělali trochu jinak, a na druhém teda taky, takže vlastně to dělají špatně. To je pravda, ale to je pouze druhý, třetí koncil. V tom třetím koncilu to teda mělo, i v tom druhém, to mělo velký následky, protože král to takhle přijal, to rozhodnutí toho koncilu, a kacíř. A ty kacíře násilně disroboval, to bylo teda v tom třetím. V tom druhém koncilu myslím, že je jenom vyhodil ven, jako z té země, ale v tom třetím je násilně disroboval. Že se z nich jako stali lajci. Z toho ještě vychází další nějaká teorie, teďka teda se hodně rozpovídám, ale z toho teda vychází ještě informace, pokud někdo víte, že je Theravada a Mahajana buddhistická, tak některý lidi právě říkají, že na tom třetím koncilu ty mnichy, který, to říká Theravada. Theravada říká v našich spisech, že ty mnichy, který ten král Asoka právě vyhodil, protože věřili něčemu jinému, než co ten třetí koncil rozhod, tak ty právě se sformovali v Mahajánu. Ale historici říkají, že to není možný, protože Mahajana je z mnichů a tyhle mnichy ale král Asoka nechal disrobovat na lajky. Takže to nemůže být Mahajan. Takže historie Mahajan takováhle nemůže být. Ale všeobecně historici se na tomhle jsou oni se teda neschodnou, ale shodnou se na tom, že tohle to tak nebylo, protože to nedává smysl. Protože král Asoka skutečně disroboval, což znamená udělal z nich násilně lajky a oni teda jako už nemohli být prostě buddhistickýma mnichama. Takže z toho Mahajana nemohla vzniknout. Ale Theravada říká, že takhle vznikla. Ale v našich spisech je, že takhle vznikla Mahajana. Nevidím žádný důvod, proč by tohle mělo být důležitý pro Theravadu, ale samozřejmě pro Mahajanu tohle je důležitý, takže vypadá to spíš, že Mahajana vznikla na základě, podle některých teda historiků, že prostě to byli mniši v klášteře normálně jako Theravadoví, ale prostě došli k závěru, že chtějí být Buddhou a pak na základě toho vymysleli nějaké nadávky pro ty, co nechtějí být Buddhou a tím se rozdrali. Takže Mahajana teďka nadává a zesměšňuje mnichy, kteří nechtějí být Buddhou a tím samozřejmě jsou jiný. Tím se samozřejmě oddělili, takže jsou jinak. Tak to je takhle s těma koncilama. Koncily jsou vždycky předrecitování, že mniši se spojí a recitují Buddhovo učení, aby si jasně uvědomili, co správně je a co není správně. V prvním koncilu, tak to bylo první předrecitování, kdy poprvé se Buddhovo učení uspořádalo, kategorizovalo do jasných skupin konkrétních Buddhovo promluv,
A tyhle ty skupiny, tyhle ty soubory se pojmenovaly a tím pádem se podařilo udržet budovu učení celiství. Protože bylo jasný, v tomhle uskupení je tolik promluv, tam tom uskupení je tam tolik promluv a tolik promluv je v Sutta Pitaka, tolik promluv je ve Vinaya Pitaka a tak podobně. Takže to bylo důležitý, to, tím se teda začalo upevňovat to budhovo učení od toho prvního koncilu. Na druhém koncilu, co se dělo, tak bylo si uvědomit, že 10 výjimek pro mnišský pravidla se nepřijmou. Takže těch 10 výjimek pro mnišský pravidla se odmítly, včetně sahání na peníze, tak ty se odmítly a jedeme dál. Takže to byl druhý koncil. Třetí koncil byl o tom, že se odmítla víra ve věčný já a v nihilismus, to znamená ve zničení sebe po smrti, protože to byly některé názory, které začaly postupně vnikat právě do mezi ty mniši, kvůli tomu, že mniši, že asketi z jiných sekt, z jiných náboženství neměli příjem jídla a rob, protože buddhistický mniši byli moc úspěšní. Takže tyhle ty asketi z těch jiných náboženství se staly mnichama, buddhistickýma mnichama, ale nezměnili svý názory. Dál si pokračovali v těch svých názorech z těch jiných náboženství. No a takže mniši buddhistický, že s tím nesouhlasili, což je, tak oni teda jako jsou buddhistický mniši, ale nepřijímají prostě ty základní, to základní učení, no tak s tím nesouhlasíme. A proto se udělal ten třetí koncil, kde právě se rozhodlo, ne, prostě my nepřijímáme tyhle špatné názory, my přijímáme ty správné názory. A ty mniši, kteří to nechtěli přijmout, tak jak to je, no tak ty král Asoka násilně vyzroboval. Čtvrtý koncil byl psací, takže při čtvrtém koncilu se napsalo, to bylo někdy v prvním století po Kristu, tak se napsalo budovo učení vlastně první století, myslím, že před Kristem. No. Po Kristu, že? Tak to se napsalo budovo učení poprvé někam, do té doby bylo pouze namemorovaný. A pak byl pátý koncil a šestý koncil, tak oba dva byly v Barmě. Pátý koncil byl někdy, myslím, že v 19. století a ten šestý byl, myslím, ve 20. století. Je to možný? Počátkem někde v první třetině 20. století. Oba dva, pátý i šestý byly v Barmě. Při pátém tak se vyteselo budovo učení na mramorové desky. Dodnes je k vidění v Mandalayi. A šestý se to vytisklo jako krásné knížky, ale tam s těma knížkama to bylo ještě trošku složitější. Cílem šestého koncilu bylo naschromáždit mnichy a spisy buddhistický pály ze všech buddhistických zemí. Tak to je hlavně Thajsko, Sri Lanka, Barma, Kambodža. Tyhle čtyři. Laos myslím, že tam nebyl. Tyhle čtyři určitě. No a protože v té době tyhle ty země měly tu svoji Tipitaku, měly ten svůj hlavní spis buddhismu, ale měli tam některé maličkatý změny, například ve jménech těch rozprav, nebo v konkrétních slovech, nebo obvykle v pravopise, tak byl tento šestý koncil uspořádaný právě s tímhle záměrem, že se všechny tyhle rozdíly naštudujou a naschromáždí dohromady v jeden konkrétní text, který bude obsahovat všechny tyhle ty verze. Takže z toho šestého koncilu vznikla Tipitaka, kterou si přečtete
a máte tam prostě jako ten text v tom jazyce, ve kterém teda v tom fond, v tom skriptu, ve kterém teda je to vytisknutý, takže Thajci mají svoji, Barmáci mají svoji, Sinhalci mají svoji, ale každý ten skript, jak ho čtete, tak tam častokrát najdete, že jo, nějaký to index číslo, já nevím, jak tomu říkáme, to takový to maličkatý čísličko nahoře. A k tomu, že jo, máte dole poznámku pod čarou a tam je napsaný a v thajský verzi to napíšou takhle. A v kambodžský verzi to napíšou takhle. A takže vy i hned víte, jakým způsobem tohleto slovo píšou jinde, nebo jakým způsobem tohleto jméno té rozpravy se jmenuje jinde v těch jiných zemích, nebo která ta část teda jako tam jinde není, nebo která tam je a tak podobně. To je málo kdy, že by to byl celý odstavec, který třeba ty Barmánci mají, ale ty Thajci nemají. Ale je to občas. Občas to tak je. A většinou tyhle ty odstavce jsou repetice. Takže by to byla repetice, kterou ty Barmánci třeba mají, ale ty Thajci už to neopakujou. Ty to mají takhle jako bez toho opakování. To je hrozně málo kdy, že by tam byl jako nějaký rozdíl, který by byl vážný. Ale je tam. A já vám třeba řeknu z té knížky, co jsem se šprtal na spamě, tak jsem se šprtal na spamě Paráči Kapály, tam má nějakých 382 stránek v barmském vydání, ale je to v Páli, akorát, že to je barmskýma písmenkama. Tak tam má úplně na konci, když se podíváte, tak tam je důležitý rozdíl se srilanskou verzí. A oni to tam ani nemají vyznačený. Já to vím, protože jsem koukal do obou verzí, protože jsem měl v ruce srilanskou v srilanských znacích a i tu barmskou v barmských znacích, takže vím ten rozdíl. A je tam rozdíl. Je tam rozdíl. Vás to asi moc nebude zajímat, ale pro nás Michy je to důležitý. Podle sinhalské verze Buddha Jayanti Tripitaka. Podle sinhalské verze tak na konci je, že jo, ta 30. Nisagya Pachitya. A 30. Nisagya Pachitya je o tom, o co si mniši můžou říct. Když to nebylo pro mnichy, když třeba dárci připravili nějaký dar a neměli v úmyslu ten dar darovat těmhle konkrétním mnichům, ale třeba jiným mnichům, tak my, když si o ten dar řekneme, ale nebylo to pro nás, tak je to přestupek, tak je to porušený pravidlo. Tak to je tato 30. Nisagya Pachitya. Nisagya znamená, že se to musí vrátit, Pachitya znamená, že se to musí přiznat, že jsme to porušili, to pravidlo. Takže to vrátíme, že jo, tu věc, o kterou jsme si řekli, která nebyla pro nás a kterou jsme tady dostali. No a takže ji vrátíme, to znamená dáme ji nějakým jiným mnichovi, ne tím dárcem, a pak jako se přiznáme, já jsem tadyhle porušil to pravidlo, mně je to hrozně slíto a příště si jdeme jako pozor, no a pak to teda dostaneme zpátky. No a tak to je tadyhle 30. Nisagya Pachitya. No a tam je k tomu matrix, ke všem je matice a ke všem těm pravidlům Nisagya Pachitya, Paráčika a tak podobně, tak je nějaká matice. Těm maličkatým nikdy ne, ale k těm velkým jo. A tady k tomu je matice. A tadyhle ta matice vám říká, co dělat, když to bude jinak. Takže, co když ty lajci chtějí něco darovat jiným mnichům a my jako mniši proto přijdeme a řekneme si o to. No tak v tom případě je to celá ten Nisagya. Tak to se to prostě porušilo celé. Co když ale ty lajci to budou chtít dát lajku a my si o to řekneme. No tak v tom případě už to není Nisagya Pachitya, už to je Dukkata. Co když ty lajci to chtěli dát nějaké pagodě na jako nějakému klášteru? Můžu já si o to říct? Když já si o to řeknu, porušil jsem to pravidlo a když jsem ho porušil, do jakého stupně jsem ho porušil? Protože naše pravidla jsou stupňované. Máme malý pravidla, střední pravidla, středně střední pravidla, středně horší pravidla. Tak podobně. No a takže to je tam takhle popsané. No a teďka teda ten rozdíl. Ten rozdíl je v tom, co když ty lajci to mysleli pro mě
A co když ty lajci to pro mě nemysleli, ale já si myslím, že to pro mě mysleli? Tak podle sinhalské verze, pokud ty lajci to pro mě nezamysleli, že mi to dají, ale já si to myslím, já to vím a jsem si tím jistý, že to pro mě zamýšleli. A já je o to požádám. Tak podle sinhalské verze je to přestupek. A podle barmský není. Ale je to hrozně důležitý. Tohle je nesmírně prakticky důležitý. Protože já jako mnich třeba budu pozvaný někam na jídlo. A teďka oni mě dají jídlo. A teďka oni mě teda jako dali jídlo a já bych chtěl přidat. Tak pokud já si myslím, že je to pro mě, ale oni už to mysleli pro svoje děti nebo pro svoje hosty, jo, lajky nebo pro někoho jiného, kdo tam jsou na té oslavě nebo na té události, kde se daruje těm mnichům to jídlo. Tak pokud oni už to mysleli pro ty hosty, ale já si o to řeknu, no tak na Sri Lance by to byl přestupek a v Barmě ne. Protože si asi dovedete představit prakticky, že když ten mnich těm dárcům řekne, no já bych si dal ještě trochu víc rejže, ale ty dárci už to dali, už to odnesli prostě někam do té kuchyně, prostě pro ty lajky, tak ty dárci samozřejmě, tak to funguje, to neříkám jako, že by to tak chtěl, ale tak to prostě funguje, samozřejmě půjdou do té kuchyně a vezmu to, i kdyby už prostě se do toho všichni ostatní pustili a dají to tomu mnichovi. Takže je to vážná věc. To je důležitá věc. No a je to tak. Je to rozdíl. Takže nevím, jak to dělají sinhálci, jestli to dodržujou, ale podle jejich Buddha Jayanti Tripitaka to musí dodržovat. To by to bylo porušení pravidel. Podle barmánců ne. Takže takovýhle občas jako maličkosti, to je skoro až tajemství, protože si to vůbec nemůžete dozvědět. Sinhálci nemají nejmenší možnost, jak se to dozvědět, pokud se to ode mě nenaučí. Protože to v té jejich tripitace vůbec nemají naznačený, že ta barmská verze to má jinak. Mají tam spoustu jiných věcí naznačený, že to barmská verze má jinak. To je proč byl ten šestý koncil. Ale tuhle konkrétní věc tam nemají. A barmánci taky ne. Barmánci mají spoustu jiných věcí prostě tam naznačený, že to prostě sinhálci mají jinak. Ale tuhle konkrétní věc ne. Takže to je takový jako můj malý objev. Nikdy bych na to nepřišel, kdybych se to nešprtal na vzpomněť. Já jsem se vždycky našprtal na vzpomněť tu stránku třeba v té barmštině nebo v té sinálští, jako v té barmské páli nebo v té sinálské páli. Oni mají jiné vyslovování, ale psaní je stejný. A pak jsem právě na to koukal v té jiné verzi, abych viděl, jak to tam mají. Proto to vím. Jinak bych to nikdy nevěděl. To je takhle prostěrný osobhanu taky. Food for thought. Já teda ještě zpětně děkuju moc za odpověď. No, ráda se stalo. Já to rád takhle jako rozvětím, protože je to jako příležitost pro mě si jako připomenout ty znalosti, ty maličkosti a zároveň pro vás příležitost se dozvědět něco, na co byste se asi nikdy neodvážili zeptat.